Takže nazdar lidi, já jsem Extroni, a u dalšího dílu našeho let's play. Opět tak vidíte na hru Death Road to Canada, kde se snažíme s českými a slovenskými youtubery opět dostat do Kanady, protože jak už asi víte, minule se nám to povedlo a ten díl rozhodně stojí za shlédnutí, protože to, co se stalo u hranic, myslím, že jsme nikdo nečekali. V každém případě, dámy a pánové, cestujeme teďka se mnou, s Agraelem, s Mentem, už ne, s Gamerem a s Natilou do Kanady a konkrétně teďka jsme potkali velkou hromadu odpadu na vrchu, které je opravdu velká plechovka fazolí, takže já si myslím, že to asi vyšplháme. Oh, ale kdo by to měl vyšplhat? Dobře, jak jsme na tom s fitnessem? Ukažte mi, jak na tom jste, fitness, fitness. Oh. Dobře, já si myslím, že Agraelus by na tom mohl být dobře. Co myslíte? Nevím proč, myslím si, že z nějakého důvodu Agraelus by to mohl zvládnout. Oh. Dobře, zlepšil se jeho fitness, což je fajn, zranil se, což mě mrzí, ale našli jsme jídlo. Takže když ho brzo vyhýlujeme, s tím vším, co jsme našli, ještě když byl v naší skupině Ment, teď se to povedlo, tak jsme na tom ve výsledku docela fajnově. Máme teda extrémně jako špatné auto momentálně, takže možná by bylo dobré jít na junkyard. A nebo bychom mohli někoho zachránit, což je dobré, protože ten by nás mohl něco naučit. A jelikož jsme čtyři, opravdu bychom měli být schopni v této části hry prorazit jakoukoliv skupinu zombíků. Nebudu hrát za sebe, ač teda bych asi logicky měl, ale budu hrát za Agraela, protože toho se snažíme opravdu hodně vypustit. No ale zatím to teda tak nevypadá. Budeme se muset ještě snažit. No nic, no, jdeme na to. Jdeme na to, pokusíme se zachránit toho nebožáka, co tady zůstal. Zajímalo by mě, v které místnosti, ale to nám asi nikdo nepoví nejspíš. Ani ten můj kvítek medový. Aha, pistole, no to se rozhodně hodí. To jako, opozor, náboje, to tady nesmím nechat. Ale vy se s tím babráte, stačí po nich hodit židly nebo jejich mrtvolu, co chcete. Co si víc přát, že jo? Opatrně hlavně. Dobrý, oběhnout. Zaběhnout. Ne, to by se přítelkyni nelíbilo. A teďka tudy. Budete za mnou? Hej. Dobrý, jsem tu já, je tu Natila a je tu i gamer. Sice jsem vás tam asi neměl nechávat, ale oni to vždycky nějakou náhodou zvládnou. Oni prostě všechno oběhnou. Já bych to nikdy takhle nezvládl a oni jsou úplně úžasní. No a tady to vidíte. Pozor, pozor, letí stůl. Úžasný. Jako horší by to bylo, kdybychom byli třeba v domě Flintstoneových, protože tam jsou ty stoly daleko tvrdší. Co si budem povídat. Tak honem, pryč. Dobrý. Kryju vás, nebojte se. Klídek, byl plešatý jako já. Teďka tudy. O, a co pak je v záchodě? Jo, lepší, než kdybychom tam našli to, co jsem si myslel, nějakého toho sjezdaře. Tak teďka tudy oběhnout, zaběhnout, přeběhnout. Tak, ale hlavně když svítí zelená a nějaké to jídlo, to se hodí, protože když jsme čtyři, tak máme teda spotřebu jak. No jako čtyři lidi, když se chtějí najít, znáte to. Teďka tudy, opatrně. A ještě sem. Tak, hlavní místnost, tady už jsme byli. A ještě můžeme doleva. Takže pojďte za mnou, prosím vás, nikoho tam nenechte. Nikoho tam nenechte, hodí se nám každá duše. Teda duše, no tak to tělo tady nechte, to je úplně v pohodě. To je jako ten román jeden. Nevadí, pak si na to vezmeme nejspíš nějaké panství a vyvala feudalismus. Teďka tady, hezky vybrali jste to, jste šikovný. A teďka jdeme ještě doleva. Dobrý. Zatím v pohodě, jako tahle ta místnost je docela prázdná, což mě rozhodně těší, je to fajnová změna. Oproti těm hranicím do Kanady, třeba tohle to je fakticky procházka růžovým nekanadským sadem. Aha, počkat, ale tady byl přeživší, no to jsem si všiml brzo. Dobrý den, pane, chcete zachránit? O, určitě, následujte nás, pane Lou, a my vás zachráníme, potom nás něco naučíte. Tady je dobré, že už se nemůžu přemáčnout a vzít omylem k nám někoho do skupiny, jako se to stalo několik epizod dozadu, protože my máme tu skupinu plnou, že jo, takže bych si asi všiml včas. Dobrý, záchrana teda se povedla, to znamená, že už stačí jenom vyjít ven, pokud si tu cestu pamatuju. Myslím, že tudy, oběhnout, přeběhnout, zaběhnout, však už to znáte tyhle ty hesla a dolů a ven. Ani nemusíme být všichni u dveří, což mě těší, takže kdybyste někoho nechali vedle, je to v pohodě. Dobře, vidím teda, že Lu na tom není moc dobře, co se týká jakéhokoliv skillu, kromě fitness. No jo, a dokonce mi připomíná jednoho člověka, co jsme potkávali takhle v těch kempech. Mohli bychom ho rekrutnout, nebo si od něj vzít shotgun shelly, a nebo bychom si všichni mohli zlepšit fitness, a to je přesně to, co chceme. Ha? Oh, tady aspoň vidíte, jak jsme na tom všichni špatně. No, nedá se nic dělat. Počkat, mrkneme na to schválně. Status, fitness. Jo, takhle, my jen víme, že jsme se zlepšili, my nevíme, jaký máme fitness, no to nám Lou mohl teda říct, no ale nebudeme na něj zlí, jako je hodný, že nám vůbec dal lekci tadyhle, pro boha, čeho to mohlo být, zumbi třeba, zumba je fajn, proč ne, mohla to být zumba. Gamer se nás pokusil vylečit, ale nemáme bohužel dost léku. Dobře, potkali jsme další osobu, jak si jen tak chilluje na lavičce, vypadá přátelsky.
A nevypadá trochu jako Agraelus, co? Dobře, mohli bychom si s tím někým popovídat. Buď bychom si mohli vyměnit rady za pomoci mě, nebo bychom mohli pokecat jen tak o ničem, nebo ho můžeme okrást, dobře, a nebo se jako nic víceméně nestane, prostě to, nebem to hrotit, to je jedno, to je úplně fuk. No tak proč ne, okradli jsme ho, zhoršili jsme si morálku, ale máme nějaký to jídlo navíc a to se rozhodně hodí. Důležité je sledovat tady i loajalitu, protože pokud budete mít ve skupině někoho, jako je myslím třeba Gogo, jako kdo je jako kultivovaný, kdo je takový jako, chápete, že je na něj jako spoleh, tak se mu to nebude líbit a může vás opustit. Dobře, vypadá to, že se nám zničilo auto, což jsem u této herky teda čekal. Na druhou stranu potom jsou auta, co vypadají daleko hůř a víte, jak to s nima je, no. A projdou technickou záhadně. Dobrá, myslím si, že se to pokusíme opravit, i když třísknout do toho vychází častěji. Aha, ale ne tentokrát vypadá to. Já myslím, že ten mechanical skill náš stejně není moc dobrý. Našli jsme jídlo v dodávce. Já jsem myslel, že jsme našli už dodávku funkční, to by bylo ještě lepší. Na druhou stranu, aspoň máme tu morálku, když už nic jiného, a najedli jsme se docela fajnově, takže to jsem rád. Ale teďka jsme se už moc dobře nenajedli. Jasně, Agraelus zjistil, že má bohužel ve svém batohu díru a ztratili jsme nějaké naše zásoby. Nejvíc mě mrzí ty náboje, no, protože jakmile máte těch broků třeba už 40, tak to už je jistotka taková, víte jak, jistotka je nabitý kulomet. Já myslím, že pěme asi do safe houseu, nejspíš nechceme nikoho zachraňovat a ten apartment mi působil jako, že tam někoho zachraňovat budeme. Tak jo, tohle to mi stačí. A hrajeme samozřejmě za Agraela, jediného člověka s pistolí momentálně. Máme 20 nábojů, to není vůbec špatné. A dobrý shooting skill. To je fajn, alespoň se mi to teda zdá podle toho, kam lítají ty kulky, byly to jen dvě náboje. Tak. I když to já vás nepodceňuji, já vím, že jste to spočítali. 11 dní zbývá do Kanady. Pamatuju si, za mých mladých let to nám taky zbývalo 11 dní do Kanady. A zvládli jsme to, co si alespoň pamatuju, takže doufám, že se zadaří. Dobrý den, jste přišla z terárie? On. Dobře. Našli jsme nějakého typka v kostýmu, který promluvil Fagraelovi. Co si myslíš, že je nejvíce důležitá kvalita hrdiny? Kuráž, odhodlání, neodpovídat, anebo musí být fabulous? Souhlasí se mnou a proto se k nám asi přidal. Dobře, přidal se k nám tenhle ten týpek, já si myslím, že ho do naší skupiny rozhodně vezmeme, protože vypadá pěkně namakaně. A většinou tyhle ty speciální postavy mají dost speciální skilly, takže možná to vyzkoušíme. Dobře, opatrně. Wow, tady jsme našli opravdu hodně jídla. Líbí se mi, že hra vypadá fair a že když máte více charakteru, tak ona vám to jídlo dá, jenom se musíte o trošku víc snažit ho najít. To je rozhodně fajn, protože já jsem měl vždycky opačnou zkušenost, alespoň se mi zdá. To je dobré, fandím vám, tvůrci Death Road to Canada. Záchod, co pak se v něm asi skrývá, jediná hra, kde mám radost ze záchodu. Fakt úžasný, když na druhou stranu ve skutečnosti si dojít na záchod a být úplně, teda, já vím, zvláštní debata, ale bez problému si dojít na záchod, to je taková úleva, dámy a pánové, to je úžasné. Jo, ono to jakoby lidi trpí vážně dost nemocemi. A bohužel i nemoci tohle existují. Takže buďme vděční za každý posezení na záchodě, které proběhlo bez problému. Amen. Dobře, jdeme dál. Ledvinový kámen, tady nic není, dobře, půjdeme zpátky, ani ten kámen. A ještě zaskočíme sem nahoru. 11 dnů, no. Ale to rozhodně neznamená, že 11 dnů tady můžeme jen tak zevlovat tohleté staré barabizně, takže radši se vydáme zpátky k autu, alespoň já bych to tak viděl. Tady už jsme byli, nahoře už asi nic moc nebude. I když ten safe house, no, by tady někde měl být. Já vám nevím, jak by měl vypadat. Radši sem juknem. Další domeček normální a další domeček normální. Já nevím, co si o tom mám myslet. Dobrá, zde nic. Co tady? Tak, počkat, mrskneme s tím. Něco tady? Tože ničivo, ještě můžeme zkusit tady. Ale tady už to vypadá lépe. Jedna skřínka, neničte to. Druhá skřínka, to jsou barbaři, tyjo. Já to chci normálně vzít z police a vidíte, co dělají. Ale záchod. Tak, fajnové.
Ty, a on takový nový záchod vůbec nevíde ani draho, jako zkuste se někdy podívat na záchody, jaké úžasné záchody existují. A to nemusí být takové ty japonské s těmi výsuvnými ručičkami, co říkají arigato a tak dále. Víte, znáte to, já myslím, že to všichni znáte, ale v každém případě, všichni jsme si je vyzkoušeli určitě v našem životě, i normální záchod, když si ho koupíte, ještě k tomu za vlastní peníze, může být úplně úžasným vaším trůnem. A navíc, pokud si pořídíte vlastní záchod, tak jste pánem toho záchodu jenom vy. Což mimo jiné znamená, že jste taky neplacená hajzlbába, ale to necháme být. Důležité je to, že sami můžete rozhodovat o tom, jaký tam bude nebo nebude potah. A jestli tam bude potah. A jestli to bude Harry potah. Tak jo, teďka tudy, doleva. Skřínka. Harry. Nejlepší jsou tyhle ty skřínky, co mají police, protože do těch vlastně nikdo nezavře. A už vůbec ne Nelson. Tak nic a zpátky. Úžasný, ty jako stolika bodyguarda má vůbec žádný problém. Další skřínky, to se hodí, ale bojím se, to bylo asi poslední, co jsme tady na této mapě mohli vylutovat. Kromě těchto dveří, prosím, ať jsou tam zbraně. Víc zbraní střelných, no tak ne. Aspoň postel. Na druhou stranu cítil bych se jako na Blízkém východě, kdybych v té posteli měl s někým něco mít a stály tam další tři osoby u toho. Kdo ví, jestli by nějak nepomáhali. Teda na druhou stranu já věřím, že může být i úplně normální postelová radovánka na Blízkém východě. Ale já si prostě k tomu přisuzuju tohleto. Asi jsem nejspíš, jak ono se to říká, asi jsem trošku xenofobní. No, že ta druhá strana, to se může stát i u nás, dobře, už nejsem, teď jsem se z toho vyléčil. Vzpomněl jsem si na film Bastardi. Tak jo, jdeme dál, nastartujeme našeho krásného SUV tento nonca a jedeme na to. Moc pěkný, chtěl jsem tě sice srazit teto, ale nepovedlo se. Našli jsme teda opravdu plenty of jídla, což mě fakticky těší a dokonce vypadá, že by tam chvilku mohlo vydržet i benzín. To bych rozhodně uvítal. Navíc jsme na tom všichni zdravotně dobře, co si víc přát. Vypadá to, že se snažíme. Jasně. My jsme se utábořili, ale poblíž nás máme možnost získat nějaké suroviny, něco vylutovat. Kdo by tam měl jít? Možná by tam měl jít Agraelus, protože chci, aby se mu zlepšily skilly. Morálka se zhoršila, vypadá to, že tam žádné jídlo nenašel, a takže jsme se alespoň najedli, když už nic jiného. A to za to stojí, proto má cenu žít. Dobrá, narazili jsme na bandity, buď je můžeme vyzvat k tomu, aby odsrala, myslím, že jsme to všichni pochopili, a nebo můžeme dát svoje požadavky. Ne, splnit jejich požadavky. Jasně, oni toho chtějí, ale určitě docela dost, takže zkusíme, aby to Agraelus uklidnil. Dobře, snížila se nám morálka. A nikdo se zranil? Ne, nikdo se nezranil, no tak alespoň, že tak. Ale vypadá to, že jsme o nic nepřišli, takže to je dobrý. Škoda, že tady nefungoval ten trait, co má Natila, že je paranoidní a že to třeba předvídala. To mě mrzí. Nevadí, třeba příště. Wow, to by stalo opravdu hodně benzínu. Já si myslím, že půjdeme pravděpodobně na Malicious House, protože vážně netuším, co znamená blikající event. Opravdu nevím, ale bude to něco naprosto speciálního. Máme všichni zbraně? Gamer nemá zbraň, no tak mu dáme sekiru. Jinak máme všichni zbraně? Tady bychom mohli nechat tu baterku. Tak, to stačí, ať můžeme ještě něco vzít. A teďka už máme všichni zbraně, takže jdeme na to. Jinak, nějak jsem zapomněl zjistit, co nám dala tam ta osoba, kterou jsme zachránili. Jako vážně, já jsem to nějak prostě přecvakal, ale hádám, že nás asi něco naučila. Já se na to potom podívám v postprodukci, takže nebýte mě. Nahoru je tu teda opravdu děsivé neosvětlení, ale nevadí. Vemte někdo tu zbraň, prosím vás. Jo, díky gamere. No jasně, praž tu skříň. Proč mi tu zbraň nepodala? Proč jsem se musel ohejbat? Bolí mě záda. Teďka tudy. Jídlo, no to mám radost. Další jídlo, no to mám ještě větší radost. Tyjo, proboha, tohle to vypadá jako ze hry House Flipper. Jako vůbec nevím, kdo dal ten stůl takhle daleko. Jako kdyby tam byl nějaký výhled, tak neřeknu. Ale jednak jsem myslel ten nepořádek a druhá tu nelogičnost, protože tam některé domy teda opravdu stojí za to. Tady už nic. Lepší mrknout dvakrát, než na to zapomenout. Nebo tak lepší mrknout dvakrát, než aby vám souzelo oko, víte jak. Dobře, teďka nahoru. A tudy. Tady je dveří. No tak to je úžasné, to se mi líbí. Víte, jak je taková ta hra na mobil? Myslím, že se to jmenuje 100 dveří, 100 klíčů, nebo něco takového. Já jsem se nedostal, dámy a pánové, dál než k nějakým, já nevím, 13. dveřím. Asi tak nějak. Jako od začátku, nemyslím, jako, že už jsem byl u konce. To vůbec. Našli jsme nějaký oltář. Mohli bychom Agraela nechat, ať se toho dotkne. Ale vypadá to extrémně nebezpečně. Zkusíme to. Zranili jsme se, ale. Aha. Cítíme se jinak než předtím.
Může to znamenat úplně cokoliv. Oh, můžeme se toho dotknout znova, dobře, jak moc jsme zraněni. Ne, fakt, jak moc jsme zraněni. Dost, tak jsme to přežili. Můžeme zkusit ještě mě, jako vážně, zkusíme mě. Schválně. Dotkneme se toho. Oh, jsem zraněný, opět dvakrát a zvýšila se mi síla. Wow. No tak já sice nechci, abychom umřeli všichni, ale teoreticky, když se toho všichni dotkneme, tak bychom se mohli někam, pardon, dostat už na začátku. Já už jsem se lekl, že teda zlepšil se i shooting skill mimochodem, že ženská to nepřežije, to by bylo dost sexistický. Tak, a gamer? No, dobře, zlepšil jsem mu shooting skill. Tak tohle to je moc dobrý oltář, to se mi vážně líbí, no a když už jsme u toho, tak se prostřílíme ven, protože já rozhodně nechci riskovat životy našich přeživších, takže pojďte ven, pojďte, ouho, dobře, vypadá to, že tady gamer nemá asi nejspíš dost nábojů, dolů a ven. A ven, rozhodně tady nestrávíme více času, myslím si, že tohle bylo to nejdivnější a nejzáhadnější, co jsme tady mohli objevit. Jasně, vrátíme se na cestu, našli jsme jídlo, alespoň že tak. Jsme na tom vážně špatně, co se týká životu. Na druhou stranu, pokud nepotkáme bandity, mohlo by to nějak ještě vyjít a mohli bychom najít třeba nějakou farmaci. Prosím, oh, potkali jsme Buckstrixe. Buckstrixe bych určitě rád vzal, ale přemýšlím místo koho. No nejde, ale je v naší skupině gamer a toho bych si tam rád nechal. Vezmeme ho místo mě. Citroné, ty to zvládneš, já ti věřím. Fakticky, držím ti palce, příště si tě vezmu na nějakou tu výpravu. Určitě. To by mohli jít třeba Gogo a já. To by bylo fajn, to by bylo jako Bud Spencer a Terence Hill. V tom, že jeden z nás by byl velký, ale do výšky a druhý by byl já, no. Nevadí. Počkat. Aha. Vypadá to, že gamer má nějakou velkou bolest zubu. Mohli bychom říct, že jsme byli zubař, což je fajn, nebo bychom mohli říct, že jsme to viděli v pohádce, anebo to můžeme prostě nějak vytlačit z toho. A nebo zatlačit, jako zamáčknout slzu? Já řeknu, že někdo byl zubař. Gamer umřel na bolest zubu. To mě mrzí. Na druhou stranu, ostatní možnosti zněly úplně stejně blbě, takže tak. Ach jo, ztratili jsme nějaké jídlo, nebylo to však tolik. Natylo by mohla naplánovat zítřek, nebo bychom si mohli zaspívat. Natylo, běž do toho. A zlepšila se jí tím morálka, což se rozhodně hodí, protože čím usměvější budeme, tím spíš nám někdo bude chtít plivnout do ksichtu, teda co jsem chtěl říct, tím spíš nás někdo nechá v pohodě projet a neokrade nás, že jo, protože jsme dobří lidé. A neškodolibí. Vypadá to, že počasí se zrovna moc nedaří a možná, že nás to, ono nás to tak trošičku jako zmohlo i celkově, co se týká nálady, ale někdo by mohl promluvit a celé to spravit. No, Natylo? Ku podivu to nezabralo. Čekal jsem, že to zabere. No, nevadí, no, nedá se nic dělat s tím. Holce stalo. Opustili jsme naše auto, bohužel nám došla nafta nebo benzín a musíme dál pokračovat po svých, což je v dešti teda fakticky na prd. Potkali jsme bandity, to mě mrzí. Mohli bychom přistoupit na jejich požadavky a dát jim zbytek našeho jídla a třetinu naší munice a medical supplies, což bych chtěl vidět teda čtvrtinu, kolik to tak asi je. A nebo bychom, aha, Agraeus by mohl vyhrožovat, že jim spálí most. No a nebo Natylla může říct, tohle jsem očekávala a pozor, jako z akčního filmu, Natylla to očekávala a proto přešla přes most sama s tím, že nic nenesla. Bandity to tak trošičku překvapilo, no ale když nic neměla, nic nám vzít nemohli. To je chytré. Potom se jenom vrátila pro ostatní a bylo to jako z filmu. OK, máme auto. Vypadá jenom lehce líp než to naše předchozí. Můžeme navštívit Trader Camp, no já jsem rozhodně pro, tak se tu trochu porozhlídneme. Ahoj pejsku, třeba tady bude totiž nějaký youtuber, kterého bychom mohli naverbovat. Protože na nich je super, že oni se k vám přidají zadarmo. A to mám na nich rád. Ve skutečnosti to tak asi není, ale víte jak. Dobře, máte tady fakt pěkný výhled, moc se mi tady u vás líbí. Mohli bychom jí dát 10 jídla, ona by nás všechny vyléčila. Což by za to vážně stálo, protože my jsme docela dost, tyjo, nemocní. Zkusíme to? Jo, ale jenom jednoho člověka, no tak to... No jo, už nemůžeme jít dál, no, tak nedá se nic dělat. Tak vyléčíme asi Agraela. Natylu vyléčíme, dámy mají přednost. Tak, injekce do zadku a jdeme dál. Dobrá. Můžeme si popovídat ještě tady, pane? Agraelus by ho mohl okrást. Agraelus zemřel. No. Stane se. Tak jo, no, tak jsme v autě jenom dva, Buckstrix a Natylla, zajímalo by mě, jak to dopadne a co na to Star, Natylin přítel. No dobře, jdeme dál, necháme to, ať se to nějak vyvíjí. Bohužel tady máme síť celkově na hodinu, což bude dost nepříjemné. Ale my to zvládneme nějak. Tak jo, pistole.
70 nábojů, to není vůbec špatné. A budeme hrát mimochodem za Natilo, protože Buckstrix má víc životu a mohl by se o sebe zkusit postarat úplně sám. Dáme mu ještě sekeru asi. A dáme mu pryč to koště. Já doufám, že bude dost chytrý na to a vezme si tu zbraň do ruky. Jo, počkat, my hrajeme za Buckstrixe. Tak pozor, pozor, pozor. Tak, teď je to v pohodě. Teď je to v pohodě. Tak, nebudeme vůbec šetřit s nábojema, protože tady jde o životy našich bližních a víte, jak se to píše. No dobře, tohle se asi nepíše v písmu svatém, ale dobrá, třeba to tam nějaká novela Bible přidá, ještě uvidíme. Tak počkat, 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 co pak to tu máme? Benzín, no to se hodí. Ou, ale toto je blbé, takže pozor, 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 ven. Nahoru. A okolo kolem. Dobrý, dobrý, tohle se povedlo. Počkat tady. Pak Strixy, prosím tě, pojď za mnou, jinak to zle dopadne. Tak, aspoň, že jsme tady získali ještě... Oh, musíme dolů. Jaj, tohleto je problém, tohleto je problém, tohleto je blbý, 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 blbý. Kousli mě, ne, Paxi. Paxi. Oh. No, dobře. Tak Bugs Bunny zemřel, mrzí mě to, protože jsem ho chtěl dovést do konce, do Kanady, stejně jako Game Ramenta a... Já když o tom tak přemýšlím, tak já tuhletu hru hraju asi docela špatně, vemte si, kolik lidí už mi umřelo. A nebo je to normální v této hře, takže vydáme se zpátky na cestu. Ženská za volantem. Nebuďme sexisti, uvidíme, co z toho vzejde. Určitě si musíme schovávat všechny naše zásoby, já jsem pro. Zvládli jsme to úžasně a proto máme morální bonus a random skill. Jo, a to se vyplatí. To se rozhodně vyplatí. Dobrá, navíc nám zvýšila síla, takže to se rozhodně hodí. Pravděpodobně nám dojde benzín dřív, než dorazíme do Kanady, což je pravda. Máme možnost vysát benzín z poblíž ležících aut. Já si myslím, že Natila by se o to mohla pokusit a získali jsme 48 benzínů, což je skvělé. Vypadá to, že Natila je zatím nejlepší motoristka, co seděla za tímhletím volantem. A možná jenom jediná, co tady seděla. Ale stejně jí chválím, nechte jí tu radost, nevysvětlujte jí to. Trochu jsme se unavili. Dobře. Oh, opět tady máme tenhle ten event, kde si máme pokusit být rychlí a... zběsilí, takže určitě jdeme na to, máme docela dost benzínu, takže dupneme na to a budeme dřív v Kanadě. Možná jsme trochu unavení, což není nejlepší kombinace s rychlým řízením, ale nedá se nic dělat. Jak se nám mohl zhoršit skill? Oh, dobrý, ze stresu se nám začaly klepat ruce a proto se nám zhoršil medical a shooting skill. Aha, ale když se vyspíme, tak se nám to zvýší zpátky. To jsem vůbec nevěděl, že v této hře funguje, to je dost chytré, to se mi fakt líbí. Dobře, můžeme vykrást medical, klinik a nebo jít do kasína. Wow, no já určitě potřebuji léky, ale kdybych si mohl vybrat, kam snad tělou půjdu, rozhodně to bude do kasína. Jako rozhodno, páně. Tak, ale vzali bychom sebou ještě jeho přítele, já jsem se díval, že za mnou nikdo nejde. No tak tohle bylo vážně nezvyklé, ale nevadí, my to zvládneme. Tak, záchod, to musíme prohrabat. Patrně. Tak, docela děsivý, ty jako slečna sama na záchod, teda musím říct. Víte co, nemáme tady žádnou kámošku, které bychom řekli, pojď se mnou, pojď se mnou. Já jsem třeba nikdy takhle ani neměl snad... Přemýšlím o tom, my jsme jednou takhle dumali s jedním mým spolužákem, ahoj Milane, jak je to možné, že ty slečny chodí rády sami na ten záchod. A tak jsme to jednou zkusili praktikovat taky, šli jsme spolu, každý jsme obsadili jednu kabinku a dámy a pánové, my jsme si tak úžasně popovídali u toho, ale musím říct, že do toho beatu jsme jako občas udělali zvuk, který tu konverzaci trochu rušil. To by mě zajímalo, jestli slečny tohle to dělají taky. Na těch jejich polstrovaných prkíncích a já nevím, co oni to všechno mají na záchodě. Ne! No, dobře, budiš ti země lehká a záchod pohodlný, Natilo. Mrzí mě, že to takhle dopadlo, ale... Damn it. V každém případě, když už to takhle dopadlo, mohli bychom alespoň za Menta a Gamera zaskočit do Perks and Traits a odemknout něco nového, protože to jste ještě na kameru, myslím, neviděli. Oh, není to náhodou Lou? Já myslím, že to je Lou tohleto. Dobrá, můžeme si vylepšit Fightera nebo Surgeona, ale počkat, Gun Collector to myslím nemáme, co to dělá? O, získáme tím jeden skill do shootingu a začneme s pistoli a nábojemi, no tak to je úplně úžasné. A my už to dokonce jednou máme? Proč jsem si nikdy nedal tenhle ten skill, teď to je úplně úžasné. Můžeme to ještě vylepšit? Prosím. Začneme s puškou pistolí a nábojemi. Tyjo, tak to už ale fakt dobré. Spiratel zbraní. To už bylo maximum? Trademark weapon, co to je? Začneme s
pálkou, jasně. A bude se nám to měnit na základě traitu. Nebo může se to změnit na základě traitu. Nemůžeme tu pálku dropnout, ale nějaká výhoda? To není žádná výhoda, že začneme s pálkou, proboha. To jako je to hrozně super, že jo, to já jsem rád, ale asi si spíš odemknu něco jiného. Tak co ty, ty horomasa? Big Bruiser, nevím jestli na co je, ale není to taky na to házení objekty náhodou? Začneme, dobře, začneme s lepšími útoky, když nemáme žádnou zbraň v ruce. A dokonce uneseme o jedno hitnutí víc než obvykle. Wow, ale to se fakticky hodí. Akorát budeme pomalej chodit. Tak to asi znamená, že jsme jako podsaditi, že jsme, jo, víte jak to myslím. A dokonce budeme mít lepší sílu. To si koupím, to se mi fakticky líbí, třeba přidáme do hry, jako teď nic špatně, nic nezlý, že třeba přidáme, já nevím, buď Fettyho, nebo takhle, prostě jako chápete, někoho, koho byste asi neschodili jako na zem, víte co, kdo má opravdu ránu, takže to by se nám mohlo hodit. Ha, dobře, co dál bychom si mohli koupit? City Seeker a Sun Sleeper, to potřebujeme, to je úplně úžasný perk a já už jsem o něm dokonce i mluvil, tenhle ten perk umožní vaší postavě nikdy nebýt unavený a to se fakticky hodí, takže to potřebujeme, respektive trait. A co ještě tady máme mimochodem? City Seeker? Travel Light? Co je Travel Light? Čím méně toho neseš, tím rychleji běháš. Wow, ale může nejste jenom dvě zbraně. To je docela drahý jednak a druhá nic, jako využil bych to, ale asi ne. Tohle je gurmán, nebo co to má být? Má to být asi gurmán. Vypadá to, že s tímto perkem skutečně oceníte balené jídlo. To je dobré. Takže když se skutečně najíme, tak nám to zlepší morálku. Doplna dokonce možná i. A získáme extra bodík zdraví. No tak to je úplně úžasné. Wow. A když se najíme o trošku méně? Aha, my jíme o trošku více, bohužel. A to 3 bodíky místo 2. Tak tohle je spíš na dvojce, co budou cestovat do Kanady. Na druhou stranu, fakticky se mi ten perk líbí. Umím si představit, že to dám třeba pro sebe, protože já se umím vážně přežrat a je to jedna z věcí, co mi rozhodně zlepší náladu, takže proč ne? No, já si myslím, dámy a pánové, že tohle by asi stačilo ze hry Death Road to Canada, alespoň prozatím. Pokud byste chtěli vidět pokračování a případně další cestu do Kanady, mám tady pro vás jednu úžasnou věc. A teďka prosím dávejte pozor, to se vám bude líbit. Když totiž se pustíme do menu a pokusíme se spustit novou hru, tak tady máme herní mod, který obsahuje rare charaktery, jako je třeba Freddy Krueger, jako je například Jason, jako je Santa Claus a tak dále. Takže pokud byste případně chtěli vidět tohleto místo klasického youtuberského ranu, tak to určitě v budoucnu můžeme vyzkoušet a odemknout si případně ještě další módy. No nic, tohle to už bude asi všechno ode mě pro dnešek, takže mějte se pěkně, určitě mrkněte i na předchozí díly nebo na sérii ze 60 Seconds, mám toho pro vás připraveného na prázdniny hodně, takže se těšte a mějte se pěkně. Díky moc, dobrou noc, čau čau.